Rok 2016 byl hodně zajímavý. Na spoustu věcí jsme se podívali, můžete se podívat na předchozí videa, kde máme recenze. Nám se nejvíc líbil Nikon D500. Vyzkoušeli jsme si ho na akční záběry, na rychlý focení a musím říct, že za nás je fotoaparátem roku Nikon D500. A aby jsme se s váma v tomhle roce rozloučili co nejstylověji, fotograficky, tak jsme si půjčili nejrychlejší foťák současnosti, nebo nejrychlejší bezrcadlovku současnosti, Olympus OMD EM1 Mark II, foťák, který dělá 60 obrázků za vteřinu. My jsme se rozhodli, že to vyzkoušíme na Sabráži. Takže tady máme Petra Štěrbu, který nám ukáže, jak se seká lahev vína šavlí, nebo nějakým, co to je, nějaký samurajský meč. A švihne lahev, my to nafotíme a můžete se potom podívat na detail toho třištivého skla, jak odlítá. Tak zbývá jenom šťastný a veselý. Šťastné a šumivé. A na zdraví.